5:00, takže přesně do času, takže jeho avizovaná zkušenost se projevila a nyní sledujeme úsměvou jeskyni Hekovou s Lovenem, jeho agent Stolany. Rovněž stáj nedaleko Chrudimi z východních Čech. Uvidíme tuto jeskyni v hlavní soutěži. Loven je 5letý valak, slovenský teplokrém po Sagitou z matky Lovela po Barbero. Majitelem i chovatelem je inženýr Jan Heck. Takže našla se podkova, překážky číslo 4. Takže Jana Hecková, Loven pokračuje dál a vidíme, že jisté potíže má vzadu Radko Handoraj s Babou. Může by na to stát nějaké trestné body a samozřejmě takže dostáváme zprávu, že na 12A má Radko Handoraj 2 neposlušnosti. Radko Handoraj je na šedém kolmém skoku, absolvuje, nyní bude absolvovat poslední závěrečnou fázi cross country a Jana Hecková právě z toho četroutenku a zelené bude absolvovat překážky pod Čerovským kopcem. Jako další startující bude zástupce z Vysočiny Marie Mračková s Jasperem, právě nám odstartoval Jasper 6. Jirka Betylitko Voda, je to 5letý, povala slovenský teplokrevník Popíráno, matky Jana po Galicin, vynikající klusna Jana, která zde několikrát absolvovala soutěž zlaté podkovy. Podrazí 51,90, takže Mračková na 3. místě. V loňském roce Jasper chodil pouze parkury a byl vyhrál skokový pohár Vysočiny v kategorii mladých koní. Připraví se československý jezdec Martin Majval, cyklíka Norvížena, český letectví ze Slovenska, jinak člen jezdeckého klubu Janov. Takže dosažený čas 6:47, takže viděli jsme, že vzadu byly ty potíže, takže velké časové zatížení této dvojice. Takže Jana Hecková se již blíží na závěr a jeskyně Mračková s Jasperem bravurně absolvovala Vozatajskou vodu. Jasper v letošním roce se seznamuje s překážkami cross country, vítěz kvalifikačního kola na dvorečku. Uspěl i v jiných kvalifikačních závodech samozřejmě.